jde malý bobr spát, bobr spát, bobr spát, tak si chvilku hraje rád, hraje rád, hraje rád, postaví se na zadní, na zadní, na zadní, jenom bobře nespadni, jenom nespadni. Prosím vás, buďte tak dobří, dělejte to jako ti bobři, raději hned pod dobrem, následujte za bobrem. Když jde malý bobr spát, bobr spát, bobr spát, dobré jídlo jídá rád, jídá rád, jídá rád, pije mléko glok, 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 aby mu to pomohlo, dělá glok. Trochu polský, trochu český, Eva Farna, trochę koksu, trochę mewki, kilo parna. Vařila myšička kašičku. Jděte zpátky, jděte zpátky. Jděte zpátky. Slepá to nejde. Jo, jde to. To je dobrý, to je dobrý. Jo, to vezme. Jo, to jo. Tomu nejde spát. Nejde, zasekli jsme se. Dalšíme se, nemá to dáme. Jo. Pomoc! Pomoc! Tak se přesuneme k někomu. Tohle nemůžeme tam. To nemůže vidět muži. Tenhle výlet je zábava. Jaký máš na ten výlet? Ale denní sere, kámo, je to retard.
transcendentální výprava za harmonizací vnitřních čaker skrze přímý kontakt s vodními živly, slunečními paprsky a neustálými vibracemi kolektivního vědomí. Pod vedením učitele, mentora a zároveň pilota expedičního vozu pana Mužíka jsme se vydali na cestu, která přesahovala rámec běžného školního výletu a přiblížila se spíše hluboké spirituální pouti. V meditativním tempu jsme objevovali nové dimenze disciplíny, a to i při totálně nebezpečné jízdě na roverku, kde se čas zakřivoval a gravitace přestávala platit. Mezi jednotlivými sezeními věnovanými harmonizaci čaker se objevovaly tobogány. Metafyzické manifestace krásy a inspirace posilovaly náš duchovní růst. Není čas plýtvat světlem, když horizont nabízí nový směr a každý západ slunce je zároveň novým začátkem. Děkujeme všem a především panu Mužíkovi, který nám ukázal, že i jízda v dodávce může být cesta k osvícení.